Třetí zápas semifinálové série a opět vítězství bude hodnotit útočník Matouš Menšík. Matouši, kdyby všechny zápasy byly takhle, byla by to pohoda? Tak jsme určitě rádi, že vlastně po takhle dlouhé cestě jsme zvládli první třetinu a vlastně potom v druhé třetině, že jsme přidali i branky a vlastně konečně nám vyšel zápas, kdy jsme ten výsledek udrželi, hráli jsme vlastně dobře odzadu a pohlídali jsme si to, že jsme se zbytečně nemuseli v závěru stresovat a výsledek jsme si pohlídali až do konce. To je právě ono, Sokolově, když se sem jede, dlouhá cesta, ty první třetiny většinou nebývají ideální. Dneska nám šly nohy. Já si myslím, že to i začalo tím, že všichni kluci se dobře připravili, udělali kvalitní rozcvičku a vlastně v kabině jsme si před zápasem řekli, že musíme do toho zápasu dobře vstoupit, že na nás budou chtít domácí vlítnout, což se nám podařilo. Bohužel první třetině byla bez branek, ale pak nám to napadlo v druhé třetině a šli jsme si zatím už od začátku. A ty jsi otevřel golový účet zápasů, čekal jsi, že by se střela Kovaldy mohla takhle odrazit? Už při tom napadání jsem viděl, že ten puk jde na Kovala na modrou čáru, takže jsem jel před bránu, vlastně mě to trefilo někde z boku a odrazilo se mi to, že jsem ho dorazil jen do prázdný, takže si myslím, že jsem stál na správném místě a zaplať pánu, že se mi to odrazilo. A potom i další 4 minuty velmi povedené, protože během 4 minut 4 góly. To určitě, protože potom, kdy vlastně střelíme góle, tak je důležité na to navázat, takže je důležité, že jsme hned využili přesilovou hru, vlastně navýšili jsme na 2-0, poté jsme přidali i hned na 3-0 a soupeř musel střídat golmana a navýšili jsme na 4-0 a už jsme si vlastně výsledek pohlídali. Upozorňovali vás trenéři, abyste nic nepodcenili, protože minulý zápas jsme 2krát vedli o 3 góly a nakonec z toho bylo prodloužení. Ano, v kabině to po druhé přestávce zaznělo, byl to vlastně ta hlavní náplň toho, co jsme si o druhé přestávce řekli, že nesmíme to podcenit, jak ty předchozí zápasy, co jsme odehráli doma, kdy jsme vedli a nechali jsme si dát góly, že to došlo do prodloužení, takže jsme určitě rádi, že konečně jsme měli zápas, kdy jsme se nemuseli nervovat do konce a mohli jsme si vlastně nebo lehce odpočinout nebo nepodcenit to a dobře dohrát to v klidu. Na začátku třetí třetiny Tomáš Harkabus uklidnil nás 5. gólem a ty si uzavřel golový účet zápasu krásnou akcí. Tak jak? Tak Semič mi to tam se snažil dát za beky, bohužel obránce to sklepl ze vzduchu, ale zavezl to do pásma, kde jsem ten puk získal a jel jsem 1 na 1, kde jsem si beka prohodil a potom jsem to zatáhl za golmana a zasunul za něj. Stav série je 3-0 pro nás, nyní vítězství 6-0, ale musíme nohama stát pevně na zemi. To určitě, protože dneska můžeme slavit do půlnoci, ale od zítra to je nový den a musíme do toho jít, bude to stav 0-0 a ten poslední krok vlastně dotáhnutí té celé série je vždycky ten nejtěžší, takže musíme začít jak dneska a věříme, že to tady zvládneme a pak si chvíli odpočineme. Dobrou noc na hotelu a ať to vyjde, díky. Děkuji.